Vlastně máme tu soutěž, jo? A jasně. Ježiši, koukej na tu šprtku. Hele, a těšíš se? Jo, těším se. Ty vole, a ten lenoch tady? Ty a ty tvoje předsudky, furt samý předsudky. Nazkoušej tenhle sprej, je proti předsudku. Ha, funguje! Co to má znamenat? Myslíš to vážně? Takže nejsi taková lhářka, jako jsem si myslela. Ist das ein Experiment? Ich liebe Experimente. Ich habe letztens erst ein Experiment für meine Doktorarbeit über die dunkle Materie gemacht. Nech mě, musím na karate. Stop making God the lesson. We've got to make the sunshine. We've got to. Ist das neue Parfüm von Paty Carey? Ich liebe Paty Carey! Máš ještě další sprej, tamhle mi došel. Víš, že to byla jen voda. A teď mám důkaz, že ty předsudky byly jen v tvý hlavě. Ha, takže jsi lhářka.